Občas se mě někdo ptá, jestli raději učím, nebo raději hraju koncerty. Takže já v takovém případě rozhodně odpovídám, že více mě baví hrát, dělat hudbu, interpretovat hudbu, eventuálně improvizovat. Nicméně to učení není s hraním v nějakém rozporu. Ono totiž, když učíte, tak to má jednu obrovskou výhodu, že vám to přináší inspiraci i pro to své vlastní hraní, pro to své vlastní koncertování. Inspiraci v tom smyslu, že já když učím, tak vidím, co všechno žáci dělají špatně a moc dobře si uvědomuju, že některé ty věci dělám přesně tak, taky špatně. V souvislosti s pořádáním kurzů je důležitá řada věcí. Čeká vás celá řada rozhodnutí, kde se ty kurzy budou konat, na jakém nástroji, na jakých varhanách a kdo se jich má účastnit. A ku podivu na začátku bylo také důležité zvolit nějaký název. Ono, když se řekne interpretační kurzy, tak je to vždycky název, který je zaměnitelný s čímkoliv jiným. A mě napadl takový název, který možná někoho i překvapil, někomu třeba i vadil. A ten název je Meka varhaníků. Mě to napadlo proto, protože kdysi, když jsem byl na soutěži v Holandsku, tak mě napadlo něco podobného a když se mě pořadatelé v Holandsku v Haarlemu ptali, chtěli prostě rozhovor do novin, chtěli vědět, jak na mě Haarlem působí, jak na mě působí haarlemské varhany, tak já jsem říkal, no to je skutečně pro mě něco jako pro muslimy Mekka, něco naprosto posvátného. To je už poměrně dávno, to byla 80. léta a možná, že kdyby to bylo dnes, tak už bych tento příměr nepoužil. Nicméně, když jsme zakládali kurzy, tak mě tento název napadl. To byla zase taková asi moje provokace trochu, protože samozřejmě setkal jsem se i s hodně konzervativními katolíky, kteří se podivili. Prosím tě, Mekka varhaníků, jako proč? A já jsem samozřejmě si to zkontroloval i ve slovníku, že skutečně Mekka je nejenom významné poutní místo pro muslimy, ale v tom obecném rozměru je to také označení něčeho, co je pro určitou skupinu lidí důležité a zásadní. A tam mě vlastně napadlo to, že pro varhaníky je důležité a zásadní dostat se k pořádným varhanám. Jo, pleno manuálu, co to, že jo, takže popl, principál, 4 oktáva, malá jedna třetina, no, abych studoval. A pedál kompletní, dáme kompletní. A od začátku vlastně na tohle bude připravený kopula 8. Pro začínající hudební profesionály nebo vůbec obecně pro varhanní profesionály. Převaha těch frekventantů kurzů je mezi hlavně posluchači vysokých škol, máme hlavně účastníky z Akademie muzických umění v Praze,
ale také z Janáčkovy akademie muzických umění v Brně. Občas máme i zahraniční hosty, velice často ze Slovenska, ale měli jsme i Poláky a Němce a samozřejmě i konzervatoristy. Jako určitý doplňující produkt těchto varhaních kurzů je i výuka, která se odehrává na čembale, která se odehrává na klavichodu, na pianoforte nebo na přenosném varhaním pozitivu. To všechno jsme měli a stále dokola se k tomu vracíme, protože i ty další nástroje jsou pro vzdělání varhaníků naprosto nezastupitelné. Tohle pasáž malinko víc při klávese. Cílem je malinko směrem legato, ale ne, samozřejmě ne legato, jo, jenom směrem. Pardon. V rámci kurzu Meka varheníků jsme měli i zahraniční lektory. Velice často zavítal třeba profesor Stefan Bayer z Regensburgu, což je profesor varhan na tamní katolické vysoké hudební škole a v poslední době je i jejím rektorem. Dalším spolupracovníkem, už poměrně stabilním, který jezdí opakovaně, je kolega Martin Hroch z Brna, čembalista. Samozřejmě pomáhá i Pavel Svoboda a plánujeme do budoucna samozřejmě i rozšíření o další kolegy i zahraniční. Čtvrtou šestnáctku můžeš vlastně hnát dopředu. Když máš pocit, že jsi zbrzdil moc už, že už jsi pod, jako pod tempem, tak není nic jednoduššího, když to přijde. A jedu. Úplně normálně, tu první prodloužím, ale ty další tři hraju rychle a ne, abych to...